Pozor! Teď už ovšem výborný start. Ovšem problém na koši, ale to se dožene. Pojď ještě, pojď, makej. Nebude to nedokončený pokus, určitě to budou chtít dokončit. Podle názvu týmu Vlci bych tak... A je to tam, výborně, koš! Jej, krásná piruetka, krkáně a... Už teď víme, že na vítězství to nebude. Proudařili do klučiu, dát to na zem. A je to dokončeno, 35,262!